že jako z těch moderních kodek je definitivně jako možná i to nejdelší z těch, jako co jsem hrál za posledních 5 let. Už to auto hoří. Over that ridge, see it? Radar dishes south of here. Neklipujte to, děkuju. Neklipujte to. To je v pohodě, když hoří, jak je to ještě v klidu, nesmí být celý červený. Ještě dojedu chvilku. OK, už asi ne. Vylezte, prosím. Prosím, vylezte. Vylezte, prosím. Prosím, opusťte vehikl. Nevážně, odstupte od něj, on hoří. Neběžte pryč od toho auta. Fuuu. No, moje nějaké asi hodnocení, bavil jsem se určitě víc jako Modern Warfare 3 minulý rok, to byl absolutní low point, to byla jako opravdu nejhorší kampaň, co jsem jako hrál v Call of Duty, ever. Včetně Black Ops 3 kampaně, včetně Infinite Warfare, Advanced Warfare, opravdu je mi to jedno jediný co, tak Black Ops 4, ale ta neměla kampaň, ta měla doslova jako tutoriál. Vanguard byl jako na... ale aspoň to nebylo Modern Warfare. U té Modern Warfare 3 minulý rok mě absolutně, bytostně... že nejenom, že to je sama o sobě extrémně špatná hra, ale hlavně oni vzali absolutně goated trilogii původní Modern Warfare, kde Modern Warfare 1 stanovila, kam se to kotko bude prostě ubírat na další 2 dekády. Modern Warfare 2 je singleplayerový blockbuster, který prakticky nebyl překonaný v mnoha ohledech. A finále Modern Warfare 3 je prostě Makarov, je zúčtování, je Price na konci s doutníkem. A tady Modern Warfare 3, smrt soupa a absolutně prostě vyloženě, kdyby smrknul taký mineš, zastřelení Shepherda ve finální podtitulkový cutscéně, absolutní odpad 3,5-hodinový, tam prostě nefungovalo nic, ty motivace byly No Russians, všechny ty postavy, absolutní. Tady klasicky nikdo neumřel, jakože nikdo. No jasný, jo, aby se tak jako potřebuješ operátorsky, než jo, to jakoby. Už Star Wars vědělo, že zabíjet ty postavy je vždycky špatný, protože pak se tolik neprodávají figurky. Hlavní postava umřela, jako možná, jenže ty hraješ za nikoho, ty hraješ za prostě frajera, který nemá hlas, že jo, takže. No, graficky jako nic extra, asi jako lehce pod úrovní té Modern Warfare trilogie moderní. Gunplayově mě to bavilo, stejně jako mě baví mulťák, jako vlastně jsem tady nikdy neměl problém s tím, že střílel se mi dobře až na ty jako armorovaný frajery a se shieldama. Tak to bylo v pohodě a teda ten jeden zombie boss fight, co tam byl v takovém tom bazénku, tak ten byl teda jako extrémně frustrující. Příběhově je to 6. Black Ops a to, jak to napojili v tom Cold War, jako v tom Cold War Black Ops, to je už jako... No je to obrovský bordel a jak to budou ještě jak to budou jako zpětně napojovat teď jako na Black Ops 2 nebo cokoliv takového, aby to pokračovalo, ladilo to s tím příběhem vůdce a Masona, to jako nevím. To jako nevím. Co se mi líbilo, tak byl ten hub. Ten baráček je jako velmi cozy, je jako pěkný, to, že se tam jako ty postavy bavějí, stejně jako v tom Color Black Ops, to se mi líbilo, měli tam nějaký pěkný pokeci, animace, měnilo se to dynamicky skrz tu kampaň. Šlo tam posedět u ohýnku, najít nějaký secrety, to bylo útulný, to se mi líbilo, to mi nepřišlo vůbec špatný, než jenom skákat z mise do mise, tak mít tady takovejhle jako, mít takovýhle sídlečko, bylo pěkný. První mise je jenom opening, aby se ukázal Adler a střelil frajera do hlavy. Druhá mise, projdeš to, snipneš si APčka, zdrháš, ale hrajou tam 9 Inch Nails, tak je to asi jako v pohodě. Most Wanted, tak bylo to funny, protože tam byl Clinton a někdo tam svoji sekretářku. Pak už ten útěk a tohle. To bylo docela OK. Hunting Season je open mise udělaná na kompletně. Ty otazníky jsou zbytečný, je to trash, jediný, co na tom vidím pozitivní, je, že to není taková jako ty open mise v Modern Warfare 3 a že to je jediná a že teda nějaký ty upgradey jako ten nálet a podobně si můžeš vzít na tu následující misi, kde útočíš na to Husajnova, ten Husajnův palác. To bylo v pohodě, Storm, pěkný palác, rychlá akce, bránění na střeše, na nálety, který na tebe lítají, jako to bylo v pohodě. To bylo v pohodě. Tahle zombie mise je bizár. Ta prostě tam, ne že by neseděla do toho konceptu nebo do toho příběhu, co se snaží říct, ale tahle mise byla na jednu stranu gameplayově zábavná, protože máš najednou grappling hook, máš glory killy, máš tam zombíky, máš tam boss fighty a vizuálně to bylo v pěkném prostředí, à la Atomic Heart. Ale teda jako... Američani dodnes koupujou se Sadámovýma zbraněma hromadného ničení. Jo, to jakoby to psali na Redditu lidi, no, že zase Sadám a tohle, jakoby. Doteď prostě se to snaží, jako jo, fakt to tak určitě bylo. Štěstí je tohle z té Black Ops a dějou se tady zombíci. Tady jako jediný, co vlastně vidím jako problém je, že oni tady v této jediné misi ti řeknou, ty jsi součástí toho projektu, 10 let zpátky si tady byl a dalo ti to nějaký schopnosti. A pak ty schopnosti nikdy nejsou využitý. Jo, teď prostě ten backstory, tím, že ty jsi no-name postava, která nemluví, ty tady jako najednou se ti řekne, hele, ty máš jako backstory, ty si prošel tadyhle s tím a seš jako prostě jako nějakým způsobem bys měl reagovat s tou látkou nebo mít aspoň nějaký schopnosti. Jakmile vylezeš téhle mise, nic z toho se nestalo. Nic z toho se nestalo, až na konci vlastně tady zase chytneš rappel, když jdeš umlátit do vrtulníku. High Rollers byla dobrá mise, pěkný prostředí, Italové, Gamba, prostě Dannyho parťáci, skript, trošku plíženíčka a pak heist okolo trezoru a útěk, tohle bylo dobrý, dobrý setting, dobrý skripty, tohle to bylo v pohodě, tohle se mi líbilo, to mě bavilo. Ground Control byla taky v pohodě, to letiště mělo spát. To letiště mě bavilo, tam to byla velká řezanda. Chechtanda, chvilku mít tank, tak to jako bylo extrémně arkádový, ale bylo tady hodně střílení, to jsem si užil, tohle to jako bylo málo hodně srandy. Tahle mise vrátit se vlastně zpátky na tu worku, tu byla taky nice, to plížení ze začátku nic extra, ale to mě, protože jsem to udělal na first try, prakticky, a pak ten storm dolů, zpátky přes ten slavný tunel a tohle z toho, a pak zase zpátky nahoru, trošku to vykropit, tohle bylo jako furt, tohle bylo zábavný. Tohle bylo dobrý. A jakmile začne finále, Separation Anxiety. To je... bizár. To je bizár. To finále. Bránění toho baráku je v klidu. Jako bránění baráku... mě jako bavilo. To jako mám rád. Takový klasický jako... house raid, jo, že to teda jako kryješ tu základnu, ke který jsi vybudoval nějaký jako vztah a máš jí rád ten baráček a máš tam svoje upgrady a tohle. To jako, to je v pohodě. Ale tyhle ty jako trip sekvence, co jsou k tomu, jako reálně tohle mi přišlo vlastně víc out of place a hůř napsaný, než ta jedna zombie mise. Protože tady najednou je nějaký její emařský prostě temný já. A ty tam hledáš kusy zrcadla skrze pucly o tom, kolik bylo návštěvníků na čajový party v Alence v Říši divů a kolik si dostali jedniček na tvém testu z matematiky, když té postavě bylo 10, jo. Jako... a hlavně jako vlastně ona je na začátku té kampaně, pak zmizí, a vrátí se vlastně až tady, na té workutě. A najednou má jako celý tady ten obrovský finální backstory, který se táhne přes to finále, který je přes hodinu dlouhý. Až jako letíš skrz město, který žere černý vortex, zatímco tě vůdce kryje z vrchu vrtulníkem a zombíci tvýho temnýho já na tebe skáčou pětimetrový jumpy, jak ve světové válce Z, kdybys byl Brad Pitt v Jeruzalémě. To je jako, to už je prostě absolutně peak fiction. To už je buď holy cinema, anebo tak tohle je absolutní mega. No ale to se stalo v Kuvajtu. Rýla tam byla, jsem Kuvajt. Důvod vypuštění zombíků do DC. Mám pocit, že Adler zabil mé rodiče a CIA je prohnilá, tak ji nahradím po tom, co vypustím biozbraň, kterou připravuju 10 let. Jojo. Jo, dobrá backstory, no. Mnohem lepší, jak Menendez. Zastřelili mi moji sestru Josefínu, tak teď budu terorizovat mejsná vůdce dalších 25 let. No, hele, jako, ubíhalo to. Zajímalo mě vlastně jako nějakým způsobem, jak to jako dopadne. Gunplay mě bavil, ten movement s tím sprintováním do všech stran a s jumpováním mě baví, jak tady, jak v tom mulťáku. Tudíž jako tu open misi měli vzít a hodit jí do a dát místo ní nějakou jinačí. To měli prostě vzít a dát. Ty zombíky tam klidně jako asi můžou nechat, ale to backstory bylo teda jako ve finále úplně zbytečný, ten payoff tam nebyl. A to finále, ty jako fakt si dovedu představit, že určitě muselo jako jít udělat jinak. Takže tak. Ale překvapilo mě, že to je teda delší. Zaprý teda já jsem jako pomalej, ale i tak, jako hráli jsme to tak 6,5 hodiny podle mě na normál, což bych jako řekl, že jako z těch moderních kodek je definitivně jako možná i to nejdelší z těch, jako co jsem hrál za posledních 5 let. Reálně dvojnásobek Cold Waru. Takže jako vlastně na to, že to je i... Výhoda je, že to prostě je v Game Passu, takže to můžeš celý tenhle single poprvé v historii kotka zahrát, ne aby za to... Ne, tak, aby za to zaplatil nejdřív 1500 korun, nebo aby za to zaplatil 2 litry, který chtějí za tenhle díl, ale prostě za 200 páďo, když to fakt beru jako ten Game Pass, jenom ten single, za 250 korun, tohle byla jako zábava. Je to. Je tam na open world mise a ten příběh je crazy a to finále je jako fakt už teda jako edgelordský schizo. Ale čistě jako takhle na jedno zahrání nemůžu říct, že bych se u toho nudil. Nemůžu říct, že bych se u toho jako nudil, ale jako dobrý single, takhle si ho furt nepředstavuju a Modern Warfare 2019 je furt jako lepší v tomhle ohledu. A nevím, jestli někdy budu mít chuť si jako tohle zahrát znova, když už vím, co mě čeká. Těma příběhyma, twistama a podobně. Po druhý už si to asi jako nezahraju, ale to mám u hodně těch moderních Call of Duty kampaní. Asi bych si prostě nechtěl zahrát znova Cold War Black Ops, co vyšli 2020, ale to je primárně kvůli tomu, že vyšli 2020 a to prostě já na to nerad vzpomínám. Vanguard bych si nezahrál znova asi, protože je to 2021 hlavně byl teda pěkná. Takže jako to no. No, ale jinak jako, hele, mohlo to být horší. Mohlo to být horší. Zabavilo mě to na celý večer, za 200 páďo, jsem si zastřílel. Asi jsem jako ty očekávání vlastně neměl nějak extra vyšší. Ale teda ta open world mi se mě a ten konec mě teda... Jinak bych asi byl spokojený i, jako lehce spokojený. Black Ops 3 by si zahrál, ten příběh tam byl takový bizár, já už si ho nepamatuju, že možná bych si Black Ops 3 dal znovu. Takže tak. Zombíky jsem nehrál, já hrál jsem jednu mapu, ale jenom solo, abych viděl, jak to jako vypadá ten round-base znova, a můťáček mě jako baví, no, takže... Ono asi jako tohle kotko vlastně bude mít tu výhodu, že tohle kotko ze všech těch posledních jako od toho Modern Warfare, z těch posledních 5 let, má prostě dobrou value. V tom, že ty máš fakt prostě za 2 kila Game Pass a ty máš 6-hodinový single, pak máš 2 celé zombie mapy a máš ten mulťák, který jako momentálně bych řekl, že je jako zábavný, hrál jsem ho celý víkend v té betě a teď jsem ho hrál, včera jsme ho hráli ještě rank jako 20, 25 a tohle to. Takže jako ta value tady je, no. Že tady jsou 3 jako velký módy zase a myslím si, že ani jeden není vyloženě špatný, což ne vždycky se jako podařilo. Takže tak. Hlavní bod a máme dokončenou tuto misi a už se nikdy v této kampani tenhle koncept nebude opakovat. Ba co více, již se nebude opakovat nikdy v žádným dalším budoucím Call of Duty titulu. Ano, boys, to zde slibuji. Stejně jako Bill Clinton slíbil, že neměl intercourse with that woman. Už to auto hoří.